Já jsem při přípravě na toto utkání nabádal hráče k jedné věci, jenom ať se nestane, že mužstvo Třince podcení, protože toto určitě není mužstvo Třince v letošním ročníku, tak jak to někdy bylo v minulosti, že se zachraňovali celou sezónu. Toto mužstvo, myslím si, že momentálně si sedlo, hraje pořád ve stejné sestavě, oni téměř tu sestavu nemění. Máme tam hráče Kubu Habustu na defenzivním záložníku, který perfektně organizuje jim hru, tou zkušeností svou, patří mezi ten náš takový docela, nebo ne docela, ale určitě povedený ročník 93. Trénoval jsem ho asi 3 roky, potom hrál v Polsku a tak dále, takže to je určitě kvalitní hráč, který soupeři pomohl. Matěj Hýbl na levém beku, taky výborný kluk a hráč samozřejmě, který umí dopředu i dozadu, samozřejmě věkem už mají zkušenosti, takže hraje velmi dobře dozadu. Ostatní stopeři samozřejmě plus ostatní hráči, Juře na Nahrotu, zkušený hráč, který to hraje už možná 5-6 let, jeho tu druhou ligu, takže navíc má výšku, je silný v soubojích. Ti hráči se dobře hledali, pravá strana dobrá, já jsem tam neviděl slabinu v tom týmu, a myslím, že se to potvrdilo, protože tam ti hráči byli fakt všichni rychlí, všichni nadupaní, silní a navíc fotbalově chytří a zkušení. Takže to byl typický dneska zápas proti opravdu zkušenému druholigovému týmu. A my jsme se tam dlouho právě v té záložní řadě, dlouho jsme se hledali, soupeř nás přehrával, přečísloval. Klobouk dolů před kluky, to, co nám chybělo v Líšni, taková ta, bych řekl, agresivní defenziva někdy až za hranu takového sebeobětování, tak to nám, myslím, dneska nechybělo, za to bych je chtěl obrovsky pochválit, protože potom druhý poločas už to bylo, jak kdybychom nacvičovali obrany standardky, protože soupeř nás zatlačil v těch standardkách do té defenzivy, kdy jsme byli vždycky rádi, že jsme to nějak ubojovali aspoň na další roh. Bylo tam spousta situací, která zaváněla brankou v prvním poločase dvakrát po rohu, fantastický Fendrich reflexivně vychytal prostě ty soupeře, plus tam možná byli nějací ještě hráči, protože to tam snad doráželi na 4x, takže to si myslím, že bylo velice důležité, že jsme ten gól nedostali. No a postupně jsme se snažili tu hru vyrovnat, být nebezpečný dopředu, ale skutečně dneska to bylo těžké, protože, jak říkám, ten soupeř měl rychlý hráče, tam jako ti naši kluci, kteří jsou rychlí, ale ještě nemají ty kilogramy, nemají ty zkušenosti, tak v těch soubojích to měli těžké v tom, že se těžko prosazovali právě proto, že ten soupeř ke stejné rychlosti, bych řekl, přidal větší sílu, větší zkušenost, takže potom se velice těžko prosazují i do té útočné fáze, takže si myslím, že možná někteří lidi z tribuny čekali víc, že jsme tady porazili Karvinou takový v těch šťastných zápasech Opavu, ale myslím si, že já jsem určitě pochválil kluky a jsem spokojený s bodem, protože bychom si asi víc nezasloužili vzhledem k tomu průběhu utkání, kde ten soupeř byl skutečně kvalitní a myslím si, že musíme být rádi, protože pořád jsem se držel, říkal jsem to tady i minule, pořád ten B tým nahoře nastoupil třeba Fiala, který před 3 roky hrál ještě v Boskovicích, jo, a tak dále, tak dále. Jsou to kluci, kteří teprve ty zkušenosti budou sbírat a tudíž z toho pohledu to utkání je velice cenné a za bod musíme být a jsem za ten bod upřímně rád.